Cože to je za mlýn? Větrný mlýn. Lesná. U Znojma. A parkoviště je tady plné, no? Tak uvidíme. A hlavně taká doba obědu teďka, no? Ano, to je hřiště, to je nějaké veliké také trošku, no. Tady je samý kolas, ale... No, tady je to pěkné, tady si někde sedneme. Větrný mlýn u Znojma. To je restaurace, stavili jsme se. Stavili jsme se na kávičce cestou. Pěkné to tady je. Vejdu to dokola. Tady je určitě nějaké ubytování, to vypadá. Jak se tady voní, tady se vaří. No. Je kuchyň hned vedle. Takže jdeme, ale to by mělo být kousek nějak, pár kilometříků by to mělo být, ne? Si myslím. Ano. A kam vůbec cestujeme? Ještě jsi ani nekomentovala. Do Vranova. Ale nevím, jestli nesjedeme z cesty, bo tam se ženou nějaké mraky. Tak nevím, jestli prostě to nevzdáme, nepojedeme někam jinam, kde svítí slunce. Tak někam jako na jich, že bychom to otočili, ano, z cesty? Ano. Tam až za 3 týdny. Domolu na to až za 3 týdny. Uvidíme, jaké to bude. My když jsme tady jeli nedávno, tak my jsme vlastně tady po hodně rok, my jsme tady jeli po hodně rokách, my jsme úplně čuměli, jaké to jsou serpentiny, že? A náš mi nám to šlapal tady na kole, říkal. Prvé myslel, že vyplivne dušu, že sleze, že to bíjel, ale nakonec, ano, to bíjel. No, tak on to tak... A tak to je široké tady docela, jakože... Tak není to úzké úplně vyloženě tady toto, že by se dalo ukrytit cyklista. Ty vyhlídky budou až při cestě zpátky, myslím, že... Jako asi bych tady nepřejížděl. A? Vrácečka? Ne, 305 to bylo, 305 a ještě daň, tak 318 nebo kolik. A my jsme tady byli, je to tak ty 2 roky, nebo kolika to bylo, 180 už se mě zdá. 220 a i s tou daní nějakou, něco takého. No a že na koho se čeká teda, no? Asi to vypadá, že... Tam je někde zámek, tak tam jdeme. Tak uvidíme, no. Ale už dýchám jak lokomotiva. Říkám, že už dýchám jak lokomotiva, to jsme teprve vyšli. Halamoskova vyhlídka. Vrána Frandy. Tak uvidíme. Jestli půjde něco vidět. No právě. Takže vyhlídka k ničemu.
A jako jde něco vidět. Ty jsme aspoň viděli na tu vodu, teď nevidíš vůbec nikam. Já vidím. Ta věž. No, nevěž, to je bokem úplně. No, ale to je tam ještě taková ta zříceninka. No, tady mají baráky úplně u vody. Mě by zajímalo, co dělá, když se ta voda trošku rozvodní. Mají vodu až kuchyni. Ano. Ano, však tam navrch, tam jsou ty serpentiny, vlastně tady. Začíná nám trošku kapkat, že? Zátačka. Jo, však můžem, jasně. To je zase jenom takový mráček. Hlásili ti, že má odpoledne tak jako přeprchat, no. Co koukáš? Něco zají? No? Kde? No, tak oni ty, nějaké ty sochy asi tady tak. No tak tam se nemůžeme. Aha, no vidíš. A tak tady na boku, no. A tady ta jedna socha je. Mají pěkné palmičky, že? Kdyby se nám Evčo vyjímali před barákem, že? To by bylo až po okna. A jako kdybys také květináče koupila, tak to nám povyskočí. A to nebylo ani dávat. Vypadá to, že to je dál. Pěkná chata. No jsme dole, jsme ve městě. Zuzi, asi jednou takovou chatu koupíš, tak budeš nás tam mít někdy spát. Já pořád na barák, který dělá spát. Každý má chatu. Každý Pražák má chatu. A tady vidíte, jak to má úplně pěkně upravené. No ale já mám na autě značku. My všichni tady hrají tenis a všichni chodí na lov. My tady všichni hrajeme tenis. Chodíte na lov? My tady všichni chodíme na lov. A pan ve svátek a seče trávu, vidíš to? Ne, to budou ty přes časy. To bude paní, no. Takže to má nějaké chodě na pravou lásku. To je nějaký hippie. To je pán. To je pán. Pán se mne zavete práce ve svátek. Tady je nějaký penzion, dívej. Od 11:30. Dvě auta. A jen je hospoda vzadu. To tady taková, ale prázdné se mně zdá, no. Myslím se, že tady bude víc lidí.
Pohádka? Proč je tvůj hrad klásce nevhodný? Tak a kam to vezmeme teď teda, no? Ta Zuzka musí mluvit. A zase vodopád, jasně. Kde? Na Branově. Přehradu. No, však uvidíme. To jsou dvě ty věžičky. Ano. To je ta, to je to, co kterou jsme viděli z toho. No, takže zhubl taky polovinu váhy. On ví, kde je mu dobře. No, jasné. No, tady budeme na náměstí. Doleva, doprava tuším, nebo počkej, já teďka nevím kama. Doprava tuším, no. Doprava, doleva. Ano, jsme na náměstí. Tady je hned Vietnamec, hned byste chtěli Zuzi něco koupit, nějaké potraviny, no. My jste měli na něco chuť. Tam jsme vlastně dojeli, hned ten most. No, takže měli tam. Tam? Jako do kopce? U slunce nebo tak, a to bylo také jako fakt. No vidíš. Nejde, ne? Děkujem. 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 Ten už se viděl, jak na nás rajtuje někde, neboj. Vypadal na to. I nás tam zatáhl někde do zákristie. A víte aspoň, kde je ten náš hotel? Tam je škola, tak tam někde. Kdo najde náš hotel? Aha. Ten náš likusák? To neříkej. Nejkrásnější domek v celém Branu. Hledáte ubytování dva dní před cestu, tak se nedivte, jsou prázdniny. Co bychom chtěli? No jo, všetko. Bacha, tady je rokle, jo? Tady je to rokle, co tím šlo. Čo je to pa rokle? Dobáka? Hned na foť a hned to pošli. Hned je udal. Dáme ty krásný den. A ty jako celé? Jo. To už je cíl, Zuzi? Ještě zdaleka ne? Však už jsme na úrovni zámku. Skoro. Ještě tě to baví.
tady už je rozčasný. Naše jedna si došla sem nebo poslední. No jo, však. Aspoň máme nějaký výkon. Turisti. Výkon. 4 kilometry do kopců. Ani pivo. Ani víno. Ale hen dědina. Ani pivo, ani hen víno. Hen dědina. Ani maso, ani bramborák, nic. Zastavíme hospodě, dáme si pivo a dáme si to se jde ještě na tu... Ono přes nějakou dědinu. Já jsem myslela, že to tam vyjdem přímo. Nebylo tam půl kilometru? No ještě, že jsme se dneska jeli. Od rána je horko. Zmoklá slepice. Od rána je horko, že jsme nejeli někam do zimy trochu. Ne, teď skončil déšť, dělám prdel, teď skončil déšť, ale jako byli za sluníčko. A krásně cpitkuje voda, to já mám rád. Krásně cpitkuje voda. No, čekáme na jídlo, máme pivínko, polévku jsme snědli už. Já jsem měl vývar, Evča měla česnečku. Je? Teď čekáme na pizzu. A naplníme břiuška a pak se uvidí. Jdeme na to slunko. Jdeme, jdeme, musíme se vyklutit. To sluníčko. Musíme se tady vymotat. To se jenom hřeje. Musíme se tady vymotat se zatáčky. Jo, lidi jsou taci. Takže v létě je tolika možností. No v zimě. Kdyby nebylo také horko. No jasně. Nebylo také horko. Tady jsme byli právě, jak jsme, protože my jsme šli odtaď, ne, z Vranova. A tady jsme leželi a byla to paráda. Pršelo, tak nechtěl bych být teďka ubytovaný ve stanu. No, nějaký sumíček. Jsou tady, no. No, tak jdeme domů, no. Jsme popili, pojedli. Jedeme domů. Domů, na barák, na ubytovnu. Tak opouštíme naše luxusní ubytování. To jsem ještě nenatáčel. S výhledem na hrad. Tady zase ta výhoda, že za výhled neplatíš, jak všude jinde. Jo, za 600 na se spání stačí. 300 na osobu.
už asi, ale na záchodě ještě, aha. Tak opouštíme naši luxusní vilku. Ale jako spalo se dobře. To stačí. A hlavně to bylo také jenom jakože a dobře, jako, lednička výlet, tady je, kuchyňka, je to kafe, jsi tady mohl uvařit, nepotřebuješ. Když chceš jet na luxusní dovolenou, tak musíš někde aj ušetřit, ne? No. Nevíš, jestli jsou tady expresy. To ne. Tak, můžu to zavřít, nechcete tak? Můžeš. Máme všecko. Baťušek pití. Tak zamučený máme. V pohodě? Všecko máš? Jo. A zase jdeme do toho mokřiska. No jo. Jsi tu mikinu neměla dát. Zuzi, neměla jsi tu mikinu dát? Dívej, kam jdeme. A to je 400 metrů, to je v klidu. Konštejn 400, je to jen parkoviště. 700. A jo, ano, už to vidím. Ne, tam je 437 metr. Jo, jako nad mořem. Aha, už to chápu. Na té spodné přesilnici se to zdálo blíž. Cože? Po přesilnici se to zdálo blíž, ale souběžně jde s tímto cestou. Jo, to je jedno, ale však dneska to vypadá, že je krásně. Hodinu tady, hodinu nabíjí to, že? Jo, však. A někde hodinu v hospodě a možná hodinu kávání, ještě možná někde hodinu oběd, uvidíme však v klidu. Do práce nemáš zítra, ne? Někteří jsou do neděle doma, do pondělí. Do neděle vlastně, že? Já jsem si to chtěl vyměnit, ale nešlo to už, no. Dělám motor drona, ne? Ale docela věrohodně. Ano. To by mě šlo napodobovat drona. Ještě si musíš tak kleknu na 4. Bacha, přistávám. Peťa má delší hůlku než já. Dívej. Peťa má delší hůlku. Ale já zase jako na té fotce umím pěkně vystrčit. Ano. Pochlubit se. To je ta vyhlídka. Pomalinku. Pomalinku. To je ten hrad, že? Penštejn? Kornštejn. Kornštejn. To je trošku jako Kornšpic. To je co? Má předsunutá bašta. Nebudeme
slézat, to radši vylezu. Hmm. A já tam jsem si říkal, že ještě, že tudy nepůjdeme zpátky. Já jsem jako by zůstaneme v úrovni toho. Pojď tady kolem toho stromu, tím zeleniskem. Hrad Kornštejn. Jsem říkal, že se vždycky všechny jmenují Štejn, Falkenštejn, Karlštejn, Kornštejn, že? Jako já? Hej, každý správný hrad má bránu. Víš? Ale my nemáme doma bránu. Jakože nám? Máme vlastně, takže my máme taky vlastně hrad. My jsme správný hrad. Přemýšlím, kam ty lidi, ty se na vrch dostali. To má asi někam od boku. Nevím, asi tady. Tady jsou schody nahoru. Mohli bychom první projít ten spodek, kde jsou schody. Musím si koupit stupenku, abychom se dostali. Tak otázka, jestli tam chceme jít a jako... Mohli bychom, ne, teoreticky. Vypadá pěkně, budou tam asi nějaké výhledy. Tam já jsem dal tu vstupenku, no. Víš, tam jsem dal vstupenku? Nevíš, no. Takže jsem se mohlo zadarmo a tady už platíš. Kasárna a pětivoká bašta. Tam půjdeme potom až asi. Tam asi nic nebude zajímavého. A tam je voda. Půjdeme i na pevnou stku. Asi jo, protože tady to. Já si myslím, že tam asi pak vrátíme třeba nějak. Uvidíme. Já jsem se lekal.
Nemám kód, oknem nelos, to jde obejít. Dobrý tam, den. Tam jsou dveře, dobrý den, kam jdete? Na návštěvu. Kafe nemáme. Tak to je špatná. Vyplý nám energie, jsme odpojení, jsme v exekuci. Jsme v exekuci. A tam se půjde, tam je taky chlap. Tam taky půjde. No tady jdu, tam jdu taky. Jo, to je průvodce, aha, už to chápu. Tady je Čurubes. Tady, jo, my jsme akorát se do nějaké skupiny zamíchali. A já si myslím, že to nebylo jako za příplatek, jakože buď je sám, nebo je, že ono říká, jako, že můžeš čekat jako na průvodce, víš? Dívej se, tam se dá do sklepa, tam já jdu. Tak jdeme první návrh, a pak půjdeme do sklepa. Zjistila, že Veronka tam jde, ano. Tak ať nám jde. A tam je taky voda, dívej, z každé strany je voda. Mhm. Jdu první návrh a pak to vymetem tady ten spodek, ne? No tady. No, nevím, kde je. No tady nic není, tady je jenom taková jakože místnost. Kde je to, Evi? No, jsem si je uvidím a neuvidím. Ježiš, tady je chládek, tady to vyfukuje. No, vidíš. Bytov. Hotel Bytov. Camp Bytov. Rumburak, ano. Takže to je Rumburak, tady toto, na vrchu. Rozhledne. Nevím, jestli by nám nebylo lepší u té vody. Na dece. Pivečko. Pěkně, v kelímku. Ježkový oči, ono je to tady samá voda. Ono je to tady samá voda všude. Já slyším, že furt auta, jo, tam je silnic, no, tam je silnic. Ale má to svoje kouzlo, mě takovou nějakou chátovou vodu, že? Tam takovou tu víš, chatečku tam, tak? Taká na sluneční straně, tam má sluníčko, koupání, lodičku máš u baráku. Na té rozhlední bychom se možná pak mohli stavit, že? Na tom rumburaku, že? To je ale samá zátoka, či kam se podíváš, je zátoka. No, tam je ta vyhlídka čertice. Tam jsme byli? Ano. A ty uvidíš? Takový ten hnědý oblouk. Ano, no. Už to vidím.
Mhm. Víš, jakože vypadal dost, byl velký. A to je tady co na vrchu? To je ta věž. Ta věž. Jak jsme tam byli. A jo, tady to, tady v tom lese, ano. No. Že my jsme pak šli z kopce vlastně, ano, ano, máš pravdu. To bylo součástí asi, tam hlídali si. Předsunutá jako taká nějaká strážní věž. A ten hrad je níž jak toho takový. Ano, aby viděli, jak tam na tu vodu. A nějakýma kouřovýma signálama si dávali to. Bach, a někdo jede. Ty to proběhle rychle teda, oni to důle všichni. Aha, tak jdu. Ty vole, jdeme do vězení. Oh. Tady se zavírá právě na doživotí, víš? Tak to si představuju na doživotí. Ty brý, já jsem se lékl. A i ten kluk říkal, málo mě trefil šlák. Ty vole, jaká mrtvola tady. No, já jsem se lekl. No, tak. Já si právě nejsem, jestli se to není dostavené. Já si totiž tím neuvědomu, že tady bylo tolik stavek, kolik mi to. Tady je zíménka. Jsme se zamíchali do skupiny, že? Tam je nějaký most, Peťo? Bítovský. Aha. To nevím. A kdybych nevěděl, tak ten je Bítovský hotel. Ptal jsem se na ten most, no, to na hotel ne. To byl dodatek, to byla kulturní vsuvka. Chtěl rozšířit obzor. Ano. Myslel jsem si, jako, že bychom na ten most pak šli. Jo? Víš, že my tento rok máme aj to jarní Chorvatsko, my jsme měli spojené tak hodně jako s mostama. Že jsme vymetli mostu, co jsme za celý život neviděli. Maslenický a dálničký a Peliaš a Pašský most. No a jen jsou nějaké lodě, čověče. Další kemp. Čověče, to by člověk neřekl. Jsem tady tolik roku nebyl, jak to celé je také obydlené, celé dokola všude, že? To bývalo vždycky takové. Hmm, ano, a tam jsou... A tam je nějaká půjčovna, hen, tam jsou nějaké výletní lodě, hotel. Půjdeme tam nahoru? Půjdem. Právě půjčili tu pramičku. Tu, hen, tu, tam tu zelenou, žluto. Hmm. To je pěkné tady, tam je nějaká půjčovna lodiček, hen vidím. Jo? Pěkný jako výlet. Tam budeme, až se budeme vracet.
Co koukáš? Já víš, co mi tak napadlo? A proč my vůbec nemáme nějakou svoju vlajku na baráku? Každý má vlajku. Proč my nemáme svou vlajky? Nějakou vlajku? A i na blatník by si dal dopředu, vždycky když bych jel do práce? Na jeden blatník znak a český? Tady je, no vidíš. Co se koukáte? Co to je za půjčovnu? Jak tam dostat? Chmelnice. Jo, pohodě. Takový čluneček mět. Takovou lodičku mět, že? S motůrkem, co? Vylezeš, hodíš koleno a lezeš. Můžu se tam vysoutit, ale má to šmáčeš. Zaplňte mě. Ale, se to, ale pěkně se to tady zaplnilo, jak Zuzka dáno říkala. Hodinu, jeden hrát, hodinu, druhý hrát, no nevím, to nebude hodina. To je do večera. Evčo, pojď sem. Au. Hena sní do foci. My musíme být hrozné hvězdy, že? Tak lidi furt lidi fotí, že? Ta televize už aby nás začala i volat, že? Sakra, ty peníze a tak, víš? Dnes bych si potýkal s Vetchým, s Trojanem. Jo. Tady se to spravuje, vidíš zítky a tak, no, jo. Čehoče, lešení postaví, žádná sranda, že? A hlavně ten kamen tak skládat, aby to bylo, aby to trošku tak vypadalo jist. Jste si pořád říkali, když jsme tady byli téhna, že tady tolik toho nebylo postavené, že to museli... Museli to dostavět asi čas. Je to možná podle nějakých těch dokumentů, jako dostavávají vás do nějakého stavu trošku, nebo já nevím. Čehoče. Já si pořád připravil, že jsme na kotinu a to bylo akorát 200. Je se jezdí těch lodiček, že my nemáme nějakou lodičku. Dělají bugr jak v Dubrovníku, že? Když jsme byli tady ty Jiříčky, nebo co to je, že? Taky kolem těch hradeb to tam, na večer to tam poletovalo. No, tam to
Čověče, se to tady pěkně zaplňuje, no. Kam jedeš? Zatač. Zátačka. Ňo. A musíš až na záda si lehnout, tak jako. Pojď, nebo to zlomíš a bude ostuda. To je malá užovka, ale teda. Jo? Já vím, no tak. Ano, tam ukážte, půjdete vidět, tam vzadu jsme byli teď. Tady je taky aut, čověč. No je. No, to se tak parkuje bariák, no. A toto jsme Zuzi kde? Toto je Bytov? Aha. Ale. Co to je? Co to je? To je Matony. Rumburák, no jasné, Havran. No tak tady bychom tak Zuzi teda mohli dát to jídlo tady, nějaké. Tady je restaurace, tak tady si dáme jídlo, aspoň bude už jak kdyby po jako dobře, když se dojeme za hodinu a půl, tak to už bude v klidu. Teď je to prostě si myslím v době toho oběda. Teď je doba obědu, no. Ano, no, však jste viděli tam v té hospodě. A když dojedeme hned o půl druhé, tak to bude v klidu, nebo to, nebo něco takého. My stejně nemáme navařené doma, no. Těma ti věc, co tady je aut, ale o. Oh. Takže tam pojedeme, jako, jdeme aj do toho parkingu, ne? My tam musíme? A jak chceš jít na ten být? Tak já nevím, tak já jsem neviděl, jak to, já se nepamatuju, jak to tady bylo. Tady je občerstvení. A tam to bylo dobré. A jako tady jsme si taky tu kávu jako mohli dát, ale tam to bylo jako také příjemnější. 50? Počkej. Já nemám u sebe peníze, ty máš? To se platí jako hned? Ano. My budeme tak na chodění lesama, my se musíme dožít 150 roku, všichni, 4. My máme tak plné plíce, tak vyčistěné plíce za tenhle víkend. Všechny ty naše cigarety, co jsme 30 roků inhalovali, nám vyletěly z plíc teďka za víkend. Teď za víkend jsem ano, spravil, za víkend jsem to vyfiltroval. Ano. Zase vlajky. Tu vlajku no, musím na barák něco pořídit. Jako. Viděli jste vždycky v Moravské, jak ten měl tu pirátsku v tom komíně? Všimli jste si tam toho někdy? Už tam není právě. My jsme se o tom bavili za Málku, že jo? Od toho tornáda on to tam měl celou dobu. A teďka jsme se o tom nedávno bavili doma, že to ukážu Evi, jeli jsme tam a už tam nebyla. Teďka nevím, kam má nahrát, jestli tam nebo... Tady má. Já vím, ale tady je nějaký politický soubor. Tam je taky, nevíš právě. Aha. Nevím, jestli na ten hrad se nechodí spodem, Zuzi. Pozdrav vám, muštění pánové. Nebylo by něco k snědku? Od včera jsme neměli nic ústek. Prorujte, prosím. Kuráky, sirotky. A kde si tady berete, holoto? Ty jsou ti Ferrari, že máš váček, chceš holdem. Vůbec hodnička. Není gol pro vás, ale pro nové vojáky. Jo, počkej, že on si vzali takto. Voják jako voják. Mě měli cvičit. Tak to si užijete, holoto. Já jsem balíky. Já vám dám. To musí bavit. Mamko.
Tady nějaký ožralý zbrojnoš, dívej. On pije tu francovku. Jouzo, Jouzo. Oni chtějí whisky, oni nechtějí klášterní. Ano. A tady je hned voda dole, ano. Jo, toto je vlastně ta silnice, po té silnici tam tak nějak dojdem teda pak, no. Ale taky to bude asi do kopce, že? No. Kam toto vede takové schůd? No, ani se neptej. Do pekla. Tam je nějaká cedula. My jsme došli tam, ne? Ne, po těch schodách. Po těch schodách. Aha, já jsem, že jsme došli tam a bokem. Nic pro nás. A co se dělá u takové jezírka lásky? Co? Národní kulturní památka Hrad Bítov. To je pěkné na té fotce, že? To je tak na takém... Já jsem se lekl. Netopíři na Hradě Bítov. No, vidíš? A. Je většinou vždycky na kopci. No však ano, jako hrad, jako ohrada, ano. Opevnění, ano, ano. Pak už začaly být ty zámky, to jsou honosné sídla na prostranství. Ano, aby se předváděli, ano. Hrady jsou opevněny. Proto je to zámek Lednice, to je zámek. Ano. Ten je nazdobený a skleník a krávoviny. Pěkné také zarůstlé to je, že? No, vinný sklep, to jsou přesně oni. To je jak vinné mušky, oni hned. Evčo, oni jsou jak vinné mušky, vinný sklep a už tam jsou uvázení. Jdem se podívat teda. Oh. Sklepek. Jak to byl ten for? Co máš rád? Víno, babi, špek. Že? Lidén. Chystá se si něco dávat? Já nemůžu, já řídím, ale mohu si vzít něco na památku. Aha.
Tak. Už? Jakého? A takové nějaké jsi kupoval včera, ne? Však ano, já taky. Tady je chládek, ani klimačku nepotřebuješ, že? Sklépek. Ta holka je tady celý den ve svetru, člověče, celý den v chladnu, že? Taky žádná sranda, že? Těžce nezaplacená brigáda, že? Pěkné to je tady, že? No ještě tady je stůl teda, no. Tady je. Hlavy řekl Manko pravdu, tak... Jako chce si tam sedat? Hlavy si to nedávej na hlavu, nebo ty to z té hlavy nezděláš pak. Ty to zaseklo. Zás. Zoologická. Kdo má zpoždění? Jeden důchodce, na který ho čekám. Aha, no. Kdyby vás ten důchodce slyšel, to by bylo. Jo, už slyší. Jo? Já nedostanu. Ne? Já si myslím, že to byla jako narážka jako na jejího chlapa, víš, jak, ale to byl fakt nějaký jako dědoušek. Kvank, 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 kvank. Ty vole, Evčo, my z těch kopců nevídem, že? Budeme mít šlachovité nohy jak šlak. Ale trénujeme na tu brelu. Aha, slyšíš Zuzku? Trénujeme na tu brelu. No. Za 14 dní jak pojedeme do Chorvatska. To je taky někde v kopci? Tak uvidíme. No, na smetaně. Ten by šel. Ze 6, že? Zuzi, ze 6 na smetaně, že jo? A s Karlovarským. Ale by se zoblizovala za ušima. Ježi, maso, ale nechci to vidět. Čak nemůžeš mu říkat jménem, no. Asi bych to nechtěla mít právě doma. Tak počkej, tam je cedule, tam je zákaz. No to není zákaz. Ne, tak tam nikam se nedostaneš. Ano. Tam je to. Nebo jo? Ne, asi. Asi ne. To se musí obejít, ne? A jako abych vám řekl pravdu, že taká nějaká šťavka, taká s masíčkem, asi si něco dám už. Mám hlad, ano. Vidím zvíře a už bych jedl. Jo, asi jo. Tak to jo teda. Takovou chatu mě tu vody. Dívej se tam třeba ta chatečka, tak úplně u vodičky, že? Tam je ta zátoka pěkná. Ano.
běhal za mláďátka. Tomu se říká děcek na kila. Tak je to na jedné hromadě. Myslím, kdyby si jich tam dala všechny, tak ani kilo nemají. No, ale ty maličké. No ne, to je lehunké, ty kačátka. No. Tak ale všecky. Jo, to je strašně lehunké. Tak kilo bych možná dával. Takový jiný ne. To když vezmeš do ruky, to ani necítíš. No jasně, to má peří. To je jak náš pes za tebou, když jde. Že mamo, kam jdeš, mamo, kam jdeš, jak zvu, že? Nespěchej. Máme krátké nohy. Hm? Takže si všichni pohromadě tam. No on právě přemýšlí, ne. On právě přemýšlí, že už se na to chození vysere, víš? Konečně můžeme něco pojmenovat kozí stezka. Dneska už je to ale třetí kozí stezka nebo čtvrtá za dva dny, ještě jsem koze neviděl. Jo, to jsou ovce, tak to nejsou koze, aha. Že ty, a ty si toto nedáš na záda? Říká, kurva, nemám dva prsty. No jej, Marko. A podle, tam ty se jak my. Ano, ty jsou na slunku prostě. Kachni. No, vidíš, já nevím, kde jsi. Kachna, husa, kachna. No. Ryby. Mamko, kdybych se chvilku nestaral o náš bazén, tak to bude takto vypadat za chvíli. Víš? A ty kachny by tam byly. No možná. Jo. A to je nějaký kostelík, nějaká kaple, že to vypadá? Asi dá taky nahlédnout. Asi jo. Ty mě na tajňačku fotíš, ne? No, myslím, by se mohli na ten oběd za chvíli jít. Nebe... Na nebe vzetí Panny Marie. Své židličky, tady se asi ani něco děje občas, že? Asi jo, nějaká mše nebo něco. Hodiny na běží kaple, mají provozené ručičky. Vidíš? Jsou zvláštní. Tam z boku, tebi, tam z té strany musí žít. Vinný sklep. No, toto je nejhezčí vyhlídka dneska. Zakopneš a letíš. Au. To, no, to, no.
Taková lodička, podí. To je můj sen. Ale tady je teda Peťo parkoviště jako obrovitánské. Že? Tady je parkoviště teda veliké. Rumburák. Auto. A jdeme na Rumburák, no. Uvidíme. Uvidíme, co nás čeká nahoře. A zase schody. A to bude schodů, že? Peťo. To je na ty naše nožičky, no. Aby nám nezakrněli. To by měli ale jako spíš jako dávat peníze nám, než aby my jsme dávali peníze, že? Nešklep se. To byl tvůj nápad. Je. Takže tam je ten. A tam jsme byli. To je ten kon. Konštejn. Tady jsme byli, to je Konštejn. Tady je Bítovský most. Tam je teda Bítov, že? Je, Peťo, tam je ten Konštejn. Ten je most. Tam je Bítov. Není, Bítov je tam za námi. A co je hento za vesnicu? Já myslím, že to je ten Bítov. My jsme jeli jsme přes ten most a jeli jsme do kopce. Jako Bítov, jako vidím. Ano, jako tak. Myslím jako město, městečko, víš? Mám, že já to nezmačkám. Musím do ruky vzít ten Nevidí, dívej, jak to tady mají vymakaný. Dívej. Oni tady mají i penzion, ubytování. Pojď se podívat. Tady je ubytování, tady je bazén, tady mají uposezení ty lidi. Peťo, tady nějak. Tady jsme byli, tady jsme jeli, tady do Bítova, tady je Bítov, vesnice Bítov, teda tak, no. A hrad Bítov je tady za kopcem. Tak jdem.
Pojď, mámunko, už jdem. Čak už jdem? Ukáž, že si vezmu toto. Ty vole.